Dobrý den, moje jméno je Vladimír Tichý, jsem generální ředitel společnosti Schneider Electric. Naše firma je členem francouzsko-české obchodní komory již od roku 2003, takže letos jsme plnoletí členové. Naší hlavní misí ve Schneider Electric je pomáhat našim zákazníkům redukovat jejich uhlíkovou stopu, snižovat dopad jejich činnosti na životní prostředí. Toho dosahujeme pomocí technologií, produktů, řešení a služeb a hlavně digitalizace napříč různými trhy, hlavně v budovách, v průmyslu, v energetice a v datacentrech. Na co jsem především hrdý v rámci aktivit Schneider Electric v České republice je, jak moc barevný Schneider v Čechách je. Máme zde nejenom obchodní aktivity, ale máme zde výzkum a vývoj a máme zde také skvělý závod, je to naše Smart Factory v jižních Čechách v Písku. A co mě těší úplně ze všeho nejvíc, to jsou naši lidé, naši zaměstnanci, náš tým, nejen v České republice, ale vždycky mám radost, když vidím Čechy, kteří postupují a rozvíjejí svoji kariéru i v mezinárodních aktivitách Schneideru v podstatě po celém světě. Máme spoustu plánů, ale pokud bych měl vyzdvihnout jeden, tak se týká redukce uhlíkové stopy v budovách. Budovy přispívají k celkové uhlíkové stopě na planetě 40%, takže s tím opravdu musíme něco dělat. A díky zvyšování energetické efektivity v budovách můžeme významně přispět k ochraně planety. Jsem velice rád, že jsme součástí téhle komunity plné skvělých lidí, inspirativních lidí a komoře přeju k jejich 25. výročí hodně optimismu a spoustu skvělých nápadů do budoucna.